a už se nese i 6. Prosím nominované krátkosersté kočky, kastráty, kastrátky, aby se dostavili do Western Show. Nominujete Neuter Male a Neuter Female Shorthair. A prosím o výsledek hlasování. 2x82 a 3 hlasy postupuje do Best of Best 38. A my představíme nejlepší zvířata jednotlivých věkových kategorií. Situace číslo 79. Nejlepším mládětem 6 až 10 měsíců se stává Summer Place Santana, Dariny Tarabíny z Prahy. Gratulujeme. Nejlepším mládětem ve věku 3 až 6 měsíců z klasy číslo 82 se stává Orion Sun Main Treasure Radky Vacílkové z Prahy. Gratulujeme. Nejlepší kastrovanou kočkou z klasy číslo 127 Birma Grand Interpremier, evropský šampion Synax Jolly Jolly, Distinguished Show Mary Halgekis z Rakouska. Nejlepším kastrovaným kocourem z klasy číslo 121 evropský premiér Sekier Devlin Dánsko, paní Edith Hausner z Vídně. Gratulujeme. A nejlepší kočkou z klasy číslo 142 Nestlé Peridor Aleny Třeškové z Prahy, sibiřská skupina 5. A na pódium přijdou mláďata ve věku 3 až 6 měsíců, krátkozrstá, britské modré z klasy číslo 195, ruské z klasy číslo 332.